KTM festival je pre nás každoročne najväčšia akcia v roku, nielen v Čechách, ale aj v celej východnej alebo stredovýchodnej Európe. A je to akcia pre všetkých offroadiakov, pre cestných jazdcov KTM a pre všetkých fanúšikov KTM. Tak já jsem tady byl už loni a líbilo se mi to, proto jsme sem vyrazili letos a je to fakt pěkný, protože ta trať je dlouhá, je tam hodně různorodých věcí, trošku extrémní věci, nějaký klády, gumy, baráky starý, je to fakt opravdu pěkný pro sezení, jak pro lepší jezdce, tak pro hobíky, takže určitě je to dobrý se tady svět. V rámci té akce vlastně probíhají testovací dny KTM, který vlastně víceméně řeší importér KTM s tím, že se dělají jízdy mimo areál a jsou k dispozici ještě vlastně motocykly jako 690 Enduro R, který je možný vyzkoušet pak v rámci těch testovaček ještě i v terénu. Jinak se jezdí mimo areál vždycky taková vedená jízda a 125 Duky jsme měli případně k testování normálně na tom silničním okruhu, kde můžou lidi testovat pak na těch svých vlastních motocyklech. Vyzkoušel jsem dva Husabergy, 450 a 390, přičemž 390 je takový spíš hobby enduro, je to hrozně příjemná motorka, opravdu ji zvládne každý, odpouští spoustu chyb, opravdu moc příjemný stroj, 450 už je trochu ostřejší. No a pro srovnání s Husabergama jsem jezdil na 450 od KTM, taky na enduru, což byla taky neskutečně příjemná motorka. Je to mašina, která vlastně dokazuje to heslo KTM Ready to Race. Vytáhnete to, nalepíte čísla a můžete jezdit na závody, takže opravdu super slezení, super trať, není co dodat. Bílý, lehký,